tomhle domě na starých zámeckých schodech přímo pod Pražským hradem strávil poslední léta svého života Jan Zrzavý, jeden z nejvýznamnějších českých malířů 20. století. Ani přes opakované pokusy se nedostal na akademii, přesto se stal národním umělcem a v současnosti se jeho obrazy prodávají za milionové částky. Jan Zrzavý pocházel z Vysočiny, narodil se v roce 1890 do učitelské rodiny. Maloval odmala, chtěl studovat na Pražské akademii, tam ho ale ani na čtvrtý pokus nevzali. Tehdejší slavný malíř Vojtěch Hinajs dokonce vzkázal Zrzavého rodičům, že by bylo lepší nechat syna vyučit zahradníkem. Jan Zrzavý si ale přesto své malířské sny vzít nenechal. Obraz Vlastní podobizna 1 z roku 1908 patří mezi jedny z prvních děl Jana Zrzavého. Zachytil se ve věku 18 let. Ta podobizna je silně ovlivněná expresionismem a vyjadřuje hodně složité období v životě Jana Zrzavého, kdy opakovaně nebyl přijat na Akademii výtvarných umění. Jeho cesta do Paříže nesplnila jeho očekávání o tom, jak pronikne na pařížskou uměleckou scénu a s neúspěchem se vrátil do Prahy. Zároveň je to období, kdy se docela bolestně vyrovnával s vlastní sexualitou a s tím, že byl věřící a praktikující katolík. My tu máme i odkaz na křesťanství, je to bolestné srdce Krista, které se tu promítlo do toho náhrdelníku. Ale zároveň ten obraz nese silné prvky orientalismu, jak vidíme v tom klobouku nebo v tom zlatém dešti, který zakrývá malířovu tvář, ale i v těch palmách v pozadí, pod kterým je onanující postava. Velkou inspirací byla pro Jana Zrzavého díla starých mistrů. Největším jeho vzorem byl Leonardo da Vinci. Mimochodem Jan Zrzavý vzpomínal, jak se mu v mládí zdál sen, ve kterém na nádraží do jeho rodné Okrouhlice přijela velká bedna s pastelkami a malířskou výbavou a jako její odesílatel byl uveden právě Leonardo da Vinci. I to prý tehdy Zrzavého utvrdilo v tom, že bude malířem. On se 4krát neúspěšně hlásil na Akademii výtvarných umění. Myslím, že i dnes, když prostě se rozhodnete, že chcete být umělcem, tak vaše kroky logicky budou směřovat na akademii. Krátce studoval na umělecko-průmyslové škole, vysoké umělecko-průmyslové škole, ale odtamtud byl vyhozen, protože do té školy moc nechodil, radši maloval doma. A není to ale tak, že by tedy neměl vůbec žádné umělecké vzdělání. On navíc ještě předtím se soukromně vzdělával u několika akademických malířů, mimo jiné Františka Ženíška mladšího. Jedním z typických rysů Zrzavého obrazů jsou už od počátku jeho kariéry špičaté kopce. Tady o tom se vlastně vedou různé teorie, ale je pravda, že ty špičaté kopce jsou motivem, který se objevuje už někdy od roku 1908 na obrazech Jana Zrzavého. A myslím, že takovým jako ikonickým momentem je obraz Údolí smutku, který Jan Zrzavý namaloval a řekl, že to je vlastně jeho první hotový obraz, že od téhle chvíle tedy jako se dá hodnotit jeho dílo dál. No a ty špičaté kopce, jednak v nich můžeme brát zase nějaký motiv něčeho transcendentálního, něčeho, co se snaží narušit tu horizontalitu nejen té krajiny, ale vlastně v nějakém duchovním rozměru i horizontalitu toho materiálního světa a směřuje někam výš. Zároveň v kontextu jiných obrazů, než je třeba Krajina se stromem z roku 1916, to pak může být protipol žen, které jsou zobrazeny na těch obrazech, že to je zase nějaký jakoby mužský prvek, že to tam zastupuje tedy ten opačný maskulinní pól. Asi nejslavnější obraz Jana Zrzavého, přes 2 metry vysoká a přes 1,75 metru široká Kleopatra II, bude součástí stálé expozice umění druhé poloviny 20. století, která se v současné době tady v pražském Veletržním paláci připravuje. Právě Národní galerii Jan Zrzavý na sklonku života odkázal své celoživotní dílo. On vlastně tomu tématu se věnoval od roku 1907 až do roku 1957, takže bezmála 50 let. Ten obraz Kleopatra II potom vznikal mezi lety 1942 až 1957. A to téma ho evidentně fascinovalo, on neustále hledal nějaké jako další způsoby, jak jako dosáhnout toho optimálního tvaru. A ta Kleopatra II vlastně takovou syntézou všech těch předchozích variant. Je to dílo, na kterém je asi nejméně detailů, což je taková jedna, bych řekla, z tendencí moderního umění, tedy oproškujeme se od těch detailů. A to ústřední téma je tedy Kleopatra, ale ne Kleopatra jako historická osobnost, ale Kleopatra jako symbol nějaké osudové ženy. Zase téma, které bylo hodně relevantní právě na začátku 20. století, ale s kterým Jan Zrzavý pracoval i dál. A ta potence té živelné, živočišné ženy je tam vyjádřena tou výraznou červenou barvou, která je v kontrastu s tou zelenou poduškou, na které leží a která v té velice subjektivní symbolice Zrzavého barev naopak má evokovat smrt.
A to pozadí potom je tam naznačeno takovými jako jenom šedavými, velice klidnými tóny, takže ta Kleopatra tam z toho ještě výrazněji vyvstává. Ženy byly i přes odlišnou sexuální orientaci Jana Zrzavého častým námětem jeho obrazů, což je vidět i ve stálé expozici Národní galerie. I na těchto vystavených obrazech je znát inspirace díly starých mistrů. Ne v tom smyslu, že by se snažil nějakým způsobem napodobovat jeho výtvarný styl, ale ten šerosvit, ta svíčka, která nám tu ozařuje čelo té ústřední dívky. A to je vlastně motiv, s kterým se setkáme na obou těchto obrazech. A ten motiv přítelkyně zachycuje dvě ženy u stolu, ta třetí židle je prázdná a ta postava, která nám tu chybí, je zastoupena už jenom tou svíčkou. A ten obraz melancholie potom má, jak už evokuje ten samotný název, ale i samozřejmě ten obraz sám, velice takový pochmurný, smutný charakter, ale v obou těch případech tu máme tu svíčku, ten duchovní rozměr, která osvětluje výrazné čelo těch postav. A obě ty postavy vlastně odkazují k takovému typu člověka, kde my se nemáme soustředit příliš na to vizuálno, ale spíš na to, co ty postavy prožívají, na ten jejich duchovní život. A tady ten motiv toho zvýrazného osvětleného čela se potom objevuje na několika dalších plátnech Jana Zrzavého. Ale určitým protipólem těchto pochmurně laděných obrazů může být například Dáma v lóži. To je dílo z roku 1918, na první pohled daleko barevnější a vidíme, že tady Jan Zrzavý zachytil jiný typ ženy. Tohle je žena, u které se nemáme soustředit na ten duchovní rozměr, ale na ten smyslový, smyslný a fyzický dojem. Jan Zrzavý opakovaně pobýval v zahraničí. Na svých obrazech zachytil například Bretaň, Paříž, Benátky a v pozdějších letech také Řecko. 3 roky po dokončení Kleopatry II. U příležitosti 70. narozenin poskytl Jan Zrzavý rozhovor tehdejšímu Československému rozhlasu a v něm o svém díle řekl mimo jiné tato slova. Já jako autor svých obrazů nemůžu je chválit a myslím si někdy, že jestli se mi podařilo mými obrazy otevřít bránu do říše krásy, která vlastně je štěstím, že jsem nadarmo nepracoval. V roce 1966 byl malíř známý i svým šedým plnovousem a červenou čepicí na hlavě jmenován národním umělcem a o 11 let později ve svých 87 letech Jan Zrzavý zemřel. Popularita jeho díla tím ale rozhodně neskončila. V současné době na aukcích platí zájemci o díla Jana Zrzavého miliony korun.